Jeruška se zatím naučila úplně sama vylézt na klouzačku a sama sklouznout. To dělá dneska úplně poprvé v životě. Sofinko, pojď pro Natálku, ona sama nepůjde, víš? Teď jí zaujal kopereček. No, už jde pro tebe, Sofinka, běž jde ručičku. Ještě si hrát, jo? Jsi šikulka, Věruško, ukaž, jak hezky umíš sklouznout. Tak. No a klouz? Ano. Výborně. Ano a už jsme na klouzačce, Věruško. A jedeme? Šikulka. Ano, šikulka. Šikulka se gra se taky svede. A jedeme rychle, abychom to stihli. Tak a Dádičko, pojď taky, pojď taky. Klouz, šikulky, holky. Šikulky.